9. května, den vítězství, vzpomínáme s úctou a radostí, že právě díky porážce německého fašismu v minulých dnech zavlala rudá vlajka nad Reichstagem a skončila druhá světová válka bezpodmínečnou kapitulací fašistických armád. Díky právě Sovětskému svazu a celé protifašistické koalici. Skončila, jak se řekl, bezpodmínečnou kapitulaci fašistického německého satelitu, ale přinesla obrovské lidské, materiální, morální ztráty a oběti. Rozhodující podíl na porážce fašistů měl Sovětský svaz, je to téměř 27 milionů obětí, ať to byli vojáci na všech frontách, civilisté, kteří byli zabíjeni v žalářích, i na strádání válečných útrap. Byla to strašná cena za osvobození od okupantů. V bojích za osvobození Československa padlo 144 tisíc sovětských vojáků, rudoarmějců. Dnes stojíme před památníkem osvoboditelů, kde jsou ostatky v urnách 657 vojáků a přitom zemřelo ještě 231 civilistů pouze při osvobozování našeho města. Za příklad obětí hrdinství může posloužit jeden smutný příklad. Je to příběh rodiny Gazdanových ze severní Osetie. 7 synů padlo postupně v bojích o Moskvu, Sevastopol, Kyjev a v dalších zemích, poslední pak v Berlíně. Jejich matka zemřela žalem po smrti třetího syna a otci prasklo srdce, když se dozvěděl, že padl poslední syn v Berlíně. Zůstala jen vnučka se svou matkou. O jejich osudu a o takových hrdinech byl natočen film Žuravli, Jeřábí táhnou. Možná, že jste ho mnozí viděli. I tady v tomto památníku máme mnoho hrdinů, o kterých jsme ani mnohdy neznali, protože i v loňském roce, když nám zavolali ze Stavropolu, kde organizují konference k 80. výročí bitvy za Kavkaz, tak tady i v tomto památníku je pohřben major Měščeriakov Georgij, hrdina Sovětského svazu, velitel dělostřelecké baterie ze Stavropolské oblasti. Mladý chlapec a padl tady za naši svobodu. A my bychom mohli jmenovat řadu dalších. Mnozí si vzpomínáte, Josef Gregor, tankista, Vladimír Juchimovič z ukrajinského Žitomíru, Tariel Churchuli, průzkumník z Gruzie, Ivan Kubinec, další průzkumník, Nikolaj Ovčinníkov, letec Kulomečík, náš třeba Miloš Sikora. Takže to je jenom krátká ukázka těch, kteří bojovali za naši svobodu a kteří tady padli. Ostravská operace, vedená 4. ukrajinským frontem, šele s maršálem Andrejem Ivanovičem Jeremenkem, který byl i součástí 1. československý armádní sbor, včetně takové brigády. Byla to největší válečná operace na našem území. Projeli jsme v minulých dnech po cestách, kde ty boje probíhaly. Byli jsme v Bolaticích, ve Štítině, Hlučíně, Dolním Lhotě, Čavisově a včera taky u památníku osvoboditelů druhé světové války. 30. dubna jsme kladli věnce při naší pietní akci. Co tady k tomu řekl primátor města Ostravy, mnozí si pamatujete, to mnohde hučelo, protože ne Rudá armáda, ne Sovětský svaz, ale spojenci. Díky, no málem ne, že nás osvobodili Američané. Takhle se mění současná ideologie, mění historii. Zvláště po ukončení studené války a po rozpadu Sovětského svazu. Fašismus opět zvedá hlavu. Se krvavé pařátečím na Ukrajině zvlášť po puči a Majdanu v roce 2014. Současná speciální vojenská operace Ruska má za cíl očistit Donbas od ugrofašistů, kteří v uplynulých letech 8 zabili nebo zavraždili přes 14 000 civilistů ruských občanů.
jak se to vysvětluje dneska, není třeba ani opakovat. Rusko je dneska agresor, namísto toho, že opět bojuje proti fašismu. Západ v čele s NATO a USA všemožně podporují fašistický režim. A naše země je postupně zatahována do toho konfliktu, nejenom zbraněmi, střelivem, ale i financemi. No a nakonec tam chtějí poslat i naše vojáky. Co by to znamenalo jako země NATO, si dovedeme živě představit. My jsme proti této válce, my jsme za mír, ať utichnou zbraně, ať nastoupí diplomatické jednání, zrušit sankce, zrušit cenzuru, abychom se dozvěděli pravdu, jak se situace skutečně mají. Protože na to doplacíme všichni. A bohatnou akorát monopoly, zbrojní průmysl a globalisté. Odmítáme bojovat proti našim odvěkým slovanským přátelům, proti našim dřívějším osvoboditelům a umírat, aby naši lidé umírali za cizí zájmy. Vážení přátelé, vyřizuji vám dneska také srdeční pozdravy ke dní pobědy od našich volgogradských přátel. Možná jste někteří dopoledne sledovali vojenskou přehlídku v Moskvě. Proslov prezidenta Putina, který říká jasně ve svém vystoupení, své zájmy Rusko uhájí, nenechá si diktovat některé zahraniční zájmy a další. A my zde vyjadřujeme poděkování, čest a úctu všem těm, kteří za naši svobodu položili své mladé životy. Jsme vděční za 79 let, že žijeme ještě v míru a svobodě. Ovšem, který je opět ohrožen, tak proto musíme udělat vše, co je v našich silách ještě, abychom takovýmto pokusům zabránili a nedali se znesvářit, tak jak se to podalo Západu, proti sobě postavit Slovany, abychom se my vyvražďovali a druzí jste měli užitek. Proto dneska stojíme tady. Takže nyní bych požádal, kdo máte květiny, položíme k památníku, věnujeme tichou vzpomínku, pak se opět seřadíme zpětně a zaspíváme si naši českou hymnu.
Transparenty a ta všetci můžou přijít. A jelikož máme hudbu takovou, tak tu hymnu si zaspíváme. A pojďte všichni, když je tady hrabo, když zaspíváme, tak si uděláme ještě fotečku na závěr. A ještě taková jedna maličkost a novinka. My jsme byli 1. května ve Frýdku místku na pohřebišti a u památníku osvoboditelů tam, protože začali o něco dříve. Tak brat za brata, který tomu velel, udělal jednoduchou lekci. Doufám, že budeme reagovat podobně. Za naše hrdiny, za naše osvoboditele, 3x hurá! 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 Děkujeme. Sadě si se jara ke
smár, to je Čechů slavné plémě, mezi Čechy domov můj, mezi Čechy domov můj. Nad Tatrou se blízká hromy divobíjí, nad Tatrou se blízká hromy divobíjí. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia, Slováci ožijú. To Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, to Slovensko naše posiaľ tvrdo spalo, ale blesky hromy vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Ale blesky hromu vzbudzujú ho k tomu, aby sa prebralo. Akce byla zakončena společným zpěvem české a slovenské hymny, což podtrhlo spojení mezi minulostí a současností. Karel Šesták ve svém proslovu dále poukázal na důležitost udržení paměti a současné mezinárodní situace. To, že dneska se ty síly reakce globalisté sjednocují do útoku ze všech stran proti komu? No proti Rusku. No a bohužel se podařilo dát proti sobě znesvářit slovanské země, a mezi ně patří dokonce i naše republika, která zásobuje místo, kde se bojuje zbraněma. Dokonce už se uvažuje vyslání taky vojáků, ale to by bylo velice nebezpečné, protože naše členství v NATO by pak znamenalo přímou konfrontaci Ruska se silami NATO. Tato slova podtrhují důležitost historického vědomí a potřebu jeho udržování v aktuálním politickém kontextu. Akce Nesmrtelný pluk představuje každoroční připomínku hrdinství a obětí druhé světové války a zároveň poskytuje prostor pro vyjádření aktuálních geopolitických postojů a pohledů účastníků.